Dobré dopoledne, vítám vás na online tiskové konferenci k 20. ročníku Mezinárodního festivalu spisovatelů Praha. Good afternoon. Welcome to the press conference for the 22nd Prague Writers Festival. It's a good choice. It's a good choice. What are the markets saying? What are the markets feeling? What are the markets crying? Only the future exists. Je to dobrá volba. Co nám říkají trhy? Co cítí trhy? Nad čím pláčí trhy? Existuje pouze budoucnost. We come to the futurists, 1909, futurist aesthetics with its emphasis on speeds, dynamism and simultaneity. This question of also war, destruction, the wrecking ball of history. This is reflected in the poetic perception of a chaotic universe. The futurists perceived that chaos. They perceived chaos not in negative terms, but as a disruption of order, but as a natural condition. Vracíme se tím vlastně i k futuristické estetice, která kladla důraz na rychlost, dynamiku, souběžnost, což vlastně odráží poetické vnímání vesmíru jako chaosu. Jenže futuristé chaos nevnímali nějak negativně, jako narušení řádu, nýbrž jako stav, který je přirozený. We're living our daily lives with this natural condition, which of course is unnatural, with the speed, with the destruction. And the future is almost a retrogression to the 19th century. The future lends itself as something gray, not something bright. We're fearful of the future. Why is that? The question is going to be discussed in many conversations at the festival. A tento přirozený stav ovšem je pro nás také nepřirozený tou svou rychlostí, tím, že je tak ničivý. A budoucnost se vlastně začíná vracet do minulosti, někam do 19. století a už nevypadá nějak zářně, ale naopak spíš šedě. Takže z ní máme trošku strach a právě proč máme strach z budoucnosti bude i tématem některých z debat, které se budou konat v rámci festivalu. K tomu tématu existuje pouze budoucnost se váže také vizuál festivalu, který je letos velmi dramatický a emocionálně silný. Můžeš nám takhle přiblížit, kdo je autorem té malby a proč si vybral právě tuhle? The topic "Only the Future Exists" is also represented by this visual that we have this year, which is very dramatic, laden with emotion. Could you perhaps tell us who is the author of the visual of the painting and why did you choose this painting? It's dramatic in the sense that it's part of my life. It's dramatic in the sense that it's a very great American painter by the name of Andrei Kaufman. And we met each other in 1969. We met each other over a very beautiful Armenian woman who taught us to eat French fries using mayonnaise. We met at school. We've remained friends ever since. And he is living in Ridgefield, Connecticut. Ten obraz je dramatický, myslím právě proto, že je součástí mého života. Jeho autorem je americký malíř Andrei Kaufman, s kterým jsem se seznámil v roce 1969 a to za těch okolností, že jsme oba měli zájem o stejnou arménskou slečnu, která nás naučila jíst hranolky s majonézou. Takže jsme se setkali tehdy ve škole a od té doby jsme zůstali přáteli. A nyní tady Andrei Kaufman žije v Connecticutu. The writers are really fabulous. They're from every place, from India, from Egypt, from California, very exotic place, very exotic. They're from every place, and they're fabulous.
they're from the Iberian Peninsula, the two great authors of the Iberian Peninsula, Antonio Lobos Antunes from Portugal and Juan Godazola from Spain. Okay? And that includes also Andalusia, because Juan Godazola lives now in Marrakesh. So this world, and I believe that, from my childhood, that Portugal is the oldest democracy in Europe. I think it's true. It's true. But it's maybe the most populated country in Europe because everyone has at least 5 names. Na autory jsme tu jaksi zapomněli, ale jsou opravdu skvělí a jsou odevšad. Máme tu autory z Indie, z Egypta, z Kalifornie, což je velice exotická destinace. Jsou opravdu vynikající. Máme tady zástupce třeba z Iberského poloostrova, což je Antonio Lobo Antunes z Portugalska nebo Juan Goytisolo ze Španělska. Vlastně tím se posouváme i do Andaluzie, do Marrakeše, kde Juan Goytisolo v současné době žije. A vlastně k Portugalsku bych řekl něco, co si vzpomínám z dětství, že jsme se učili, že to je nejstarší demokracie v Evropě, což si myslím tedy, že je opravdu pravda. A podle mě je to také snad země s nejvyšším počtem obyvatel, protože každý tam má aspoň 5 jmen. Very simply, we're going to speak, I think, about Antonio Lobos Antunes. He's one of the really great writers, but it occurs to me, in terms of the future, we're bringing writers from Egypt, Hamdi El-Ghazar. What really happened to Tahrir Square? We're bringing Gündüz Vasaf, really from Turkey. So what's really happening in this world? What's happening? We have a conversation, the future of Islam is a tremendously important conversation, And Duo Duo, the very great poet from China who's coming, in a contemporary sense, it's extremely exciting to hear what they have to say. Takže to by byl Antonio Lobo Antunes, skvělý spisovatel a také představitel toho, co se bude dít v budoucnosti, stejně jako zástupci části světa, kde se toho teď opravdu hodně dělo, jako třeba Hamdi El-Ghazar z Egypta nebo Gündüz Vasaf z Turecka, takže bude velice zajímavé zjistit, jaký mají oni názor na aktuální dění. Máme tady také jednu debatu na téma budoucnost islámu, což bude opravdu, myslím, velmi zajímavá a důležitá diskuse. Pak tady máme performera a básníka Duo Duo z Číny, takže budeme tady mít opravdu pohled z druhého konce světa. Well, yes, thank you. I think the most important feature that we can associate to Antonio Lobo Antunes is the fact that he is the author of a very dense prose. By writing as he writes, he creates a different world, and he creates this world in such a complexity that we can both perceive his past experiences in what he produces, but we can also understand, and this comes very in handy, the future that perhaps we can anticipate. Lobo Antunes' prose, it's done in such a generous way that he allows us to go inside his world by writing his prose. And I think this is probably the most interesting aspect of his writing. He is, as I think you know, one of the most translated authors in Portugal. He won prizes all around the world, but to be honest, I don't think he really cares about that. To write, for him, it's a simple exercise related to existence. Everybody drinks, everybody eats and breathes, and Lobo Antunes writes. Not only.
Děkuji. Myslím si, že takovým nejdůležitějším, nejzajímavějším rysem Antonia Lobo Antunše je, že to je autor tak propracované prózy, že vás dostává do svého světa, vytváří úplně nový komplexní svět, takže jste schopni vnímat tento svět prostřednictvím jeho zážitku a zároveň, což je v tomto kontextu zajímavé, i můžete díky němu pochopit, co máte očekávat od budoucnosti. Takže ta jeho próza je velice bohatá a velkorysá tím, že čtenáře vpouští do svého světa a to si myslím, že je tedy opravdu nejpodstatnější aspekt jeho prózy. Patří také mezi nejpřekládanější portugalské autory, dostal celou řadu cen po celém světě, ale upřímně řečeno si myslím, že je mu to tak trochu jedno, protože psaní je pro něj součást existence. Každý jí, pije, dýchá a Antonio Lobo Antunes píše. Tomáši, jaká je budoucnost ekonomie, nebo jaká bude ekonomie budoucnosti? Dá se ještě hovořit o nějaké etice ekonomie budoucnosti? Thomas, tell us what is the future of economy or what is the economy of the future and can we still speak about ethics? Tak kdysi dávno se nám budoucnost zjevovala pomocí můz, snů a takových věcí, na které dnes se díváme se zdviženým obočím. Long ago we used to look at the future through the muses or through the dreams and today that will only make us lift our eyebrows. A na druhou stranu nikdo z ekonomů nedokázal tu finanční krizi pořádně předpovědět a stalo se takovým klišé, že byla nepředviditelná. But on the other hand, none of the economists were able to predict the financial crisis and now it has become almost a myth that it was unpredictable. Ale zdá se, že právě umění o takové krizi hovořilo už dlouhou dobu. Pokud se podíváte, ať už jsou to populární filmy, nebo umělecké filmy, nebo koneckonců umění, jak literaturu, tak třeba i obrazy, tak to jsou všechno velice kritické reflexe, až často armagedonální o naší společnosti. Většina umění je kritická vůči současnému systému. A byla dlouhou dobu. But it seems that art has spoken about this crisis for quite a long time, either through popular films, artistic films, literature, paintings. It has been critical, almost in an Armageddon-like way. It was able to reflect our society, but that's art. Art has always been critical to the current situation. A jak s tím souvisí Monika Načeva? Ta bude na gala večeru spolu se svým kamarádem, známým muzikantem Timem Wrightem pořádat performance nazvanou Podsta Johnu Ashberymu. Já bych poprosil Moniku, aby nám něco řekla o Timu Wrightovi, který tady možná není pro všechny naše diváky úplně známý. Tak zaprvé, jak jsem se dostala k tomuto dílu festivalu, já s festivalem spisovatelů už spolupracuji po třetí. Dříve to bylo přes slova Jáchyma Topola a teď je to pro mě vlastně takové poprvé, kdy jsem byla oslovena, abych dělala verše, které jsem si sama nevyhledala. A to, abych připravila verše amerického básníka Johna Ashberyho. Takže to byl pro mě takový velký úkol prokousat se jeho poezií a zaujalo mě hodně, teda hlavně ty jeho rané verše, takže tam jsem něco vybrala, plus něco úplně novýho, připraveného, který u nás ještě ani nevyšlo, nebylo přeložené. A Tim Wright, oslovila jsem na tuto spolupráci Tima Wrighta kvůli vlastně kvůli celkovému tématu festivalu, která je o budoucnosti, a Tim Wright je velmi zajímavý hudebník, který dělá hudbu, skládá hudbu v současnosti přes matematické softwary. Takže, jak tady pan Sedláček mluvil přes ty čísla, tak on dělá hudbu přes čísla. Škoda, že zrovna odešel. Ano. And, now perhaps we should explain what is the link of the festival to Monika Načeva. At the
gala evening, she's going to be present with her friend, musician Tim Wright, in a performance called The Tribute to John Ashbery. And perhaps we should say who Tim Wright is, because he may not be that well known to our audience. So Monika Načeva says that it is the third cooperation with the festival. First of all, it was through the writings of Joachim Topol, and this year it is the first time when I haven't chosen the poems myself. I have been asked to work with John Ashbery's U.S. Poet's work, and it was quite a challenge, but it was an interesting challenge, and I chose some of his early poems and also some of the newer work that hasn't even been translated into Czech yet. And as for Tim Wright, I decided to ask him for cooperation because the topic of the festival, which is related to the future, is, I think, quite pertinent because Tim Wright is a musician who uses math software to compose his music. So as Tomáš Sedláček said, that economy works through figures. Here the figures give us music. I'd just like to say thank you very much to the city of Prague, who really supported us in every possible way, in a very great way, and to Prague Gas, Hotel Josef. Here we are, Hotel Josef. Turkish Airlines for helping us bring the writers to Prague. All the embassies, the European Union Commission office here, the embassies have been tremendous. The Norwegian embassy, the Portuguese embassy, 140 bottles of wine, it can't be bad. We're really very happy with their very great support. All of our sponsors, we thank you very much. See you at the festival. Bless you. Thank you. Václav.